celý tričko odkryvá všichni tady úplně. Ne. A že budeme muset dať puta. Musele! Čau. Dobré ráno. Dobré ráno. Hele, jsem úplně fresh, takže jsem ready na dnešní darování krve. 6.18. Jo, takhle dlouho už jsem jako nestával. Hele, jdeme darovat krev a na mě vyšlo to, že budu první dárce z nás a zároveň je to moje první zkušenost, takže se na to docela těším, uvidíme, co to bude. A označil jsem Didu, v pohodě. Já dojídám snídaní jablíčko, protože se mám pořádně na sníra. A uvidíme, no, lekru toho odpadu, já neodpadnu teda, když tak to katí. Snad jo. Yes. A yes. Ale koukni na toho vraha. We'll find you. I will kill you. Entropique. Tak, tadyhle je důležitá informace pro vás pro všechny. Straight a Google není vševedoucí. A snídení si můžete dát normální, ne jak já dvě jabka. Tamhle mám tady kávičku. Tadyhle jsem vypásl parádní sušenčičku. A jdeme na to. Počkej, já tady v tomhle. Tak, káva černá a hodně cukru. So good and tasty. Máš test? Jaký test? Ty máš test? Myslíš, že jo? No takhle, jasně, jasně. Tak když odpovím špatně. To je na známku. Ježiši. My se berou titul. Já chci jenom zjistit, jestli můžu umřít nebo ne. Hele, a už nás napíchnou. Počkej, oni víš, jako oni už nás píchají. A nemyslím se koukat na tebe, ale do toho objektivu, tak si jde. To je jedno, jak oni se koukají. To bude zase na kekvečku. Dobré ráno. Dobré ráno. Já už mám teda kafe, takže já jsem v klidu. Řekni to. Co mám říct? No to proč, jak jsi dostal tu kávu? No, jako dostal se tak jako normálně, jakožto slušný, vychovaný člověk, že jo, vzdělaný, disciplinovaný. Jsem přišel za příjemnou slečnou, Slovenka by the way. A no, světe div se, dostal jsem šálek. Vole, dobře, no. No, já jsem přijel, taxíkem jsem přijel a on mě vyhodil tady někde za tu nemocnicí. A tam prostě nikdo, tam byl nějaký Ukrajinec s kladivem, který na něčem měl, že co tam dělám. Tak jsem to musel celý obejít. Ale jsi tady. To nestojí za to. Tady. Tak co zkoumali? Hele, zkoumali můj současný zdravotní stav. Chtěli jsem zdravý jak nikdy. Tak řepa. A že jestli odpadnu, tak jsem největší troška, tak odpad a já nechci, že jo. Sorry, Míčo. Tak pich mám za sebou. A zatím se cítím dobře, takový ten klasický studený potík přichází, ale to jsme zvyklí, že jo, v odběru. Ale jako zatím se cítím ready, no, tak jako když paní doktorka mi řekla, že měsíc takhle zdravýho člověka neviděla, no. Lax 180, i po kafíčku, takže ready. Dostal jsem stravenku! Tak co? Ale říkám, já jako člověk, který se fakt bojí nemocnic, jehel a krve, tak já jsem to zvládl, takže není to fakt nic těžkýho. A teďko možná machruju, ale odpoledne jdeme stěhovat, tak uvidíme, jestli se dožiju večera. Sorry, spadly hody. No. Tak co, Divine, jaký jsou pocity, hele? No. Jo, ty jsi to jel za bouru. Ty mi toho vypumpovali jako z koně, kamaráde. Ten je všechny kdy jedl. Orgasmus. Tak dobrá. Nice. Co to je za příchuť? Hele, nějaká sušenka. Je tam asi něco jahodovýho. Vůbec nevím, co to je, ale je to fakt dobrý. Nice. Byl jsi tej trip? Byl brutální trip, počúvaj to. Ľudia by mi ani neverili, to vám teraz poviem a nikto mi neuverí, takže zbytočne budem rozprávať. Jistě! Prešli jsme asi 25 km pěšky po cestě, kámo. A respektive takto, o 10. večer jsme se dostali do lesa. Tak predstav si, jaká tam byla tma v tom lese. Tak jsme se nějakým způsobem od lesa někde vynorili u nějaké benzinky random, vůbec jsme nevěděli, kde jsme. A hlavně ten trip byl taký, že jsme si zakázali používat internet. Všichni tady jsou nervní okolo a teďka tady šel chlap po darování a musel si to držet, že jo.
A on to pustil a nejen tady začal stříkat ta krev a celý tričko od krve a všichni tady úplně. Tak všechno, co jsme chtěli vidět, jsme se museli pýtat okolo jdoucích a zjišťovat, co je kde. A vůbec jsme nevěděli, směr kam jdeme, vůbec jsme nevěděli nic, kde můžeme kempovat ani tak. Jistě. A nakonec jsme šli pěšky asi 20 km po cestě, od 10 v noci. Nice. A došli jsme do nějakého random města, nevíme, kde to bylo. Našli jsme tam policajné auto, tak jsme zapýtali policajtů, že potřebujeme se někde zakempovat, že fakt jsme v p***li. Nám hovorili, že najbližší kemp je ještě další 8 kilákov a my jsme byli úplně p***li, kámoš, mám kolena rozbité všecko, prostě nohy nás bolely jak mrt, ještě velké batoly dostat cákný všecko. Tak jsme skecali s těmi policajtami, potom nám povedali, že můžeme prespat na lavičke, že to je v pohodě, že nikto nám nebude dávat pokutu. A nakonec povedali, že no nič, chlapi, tak my vás asi můžeme zavést. A že, tyhle dobrý, tyhle jdem policajt. Let's go. No a jak jsme nastupovali do auta, tak ten policajt, že tyhle nikomu to nehovorte a že budeme muset dať puta. Jo. Keď chcete sedět záru, že aby to bylo důvěryhodné. Na, schopná, usmívá se. Schopná? Pohodě, jo, dobré. Na se usmívá. Usmívá se. Ale já jsem kvůli první, co neprojde, ty vole. Jako tím maturi, kdyby se tam stáli v pozoru, kámo. A říkali, prošel, s vyznamenáním. A když jsi pro ty lidi, no, tak já jdu normálně darovat krev a normálně mám vzpomínky na maturitu. Já jsem si vytáhl moderní básnické směry. A tady se mě co je to Dada, jako Dadaismus. No já jsem odpověděl Dada, co jsem nevěděl, co je Dadaismus, tak si mi řekl, že to je ruský, ano, ano. Podležil jsem komisi smíchy. Co to je za střelu? To na vás neměl žádný problém. Jsem myslel, že když zmášnu čtvrt, že to bude ráno trošičku, ty. To je vedle, to není možné. To párník od hlavy dolů. Ale už začínám přebírat trošičku, Mosala. Kombinaci salák firmy, jo. Je Mosala. Ahoj, tady Laďa Šmicer. Ahoj, jmenuji se Daniel Cloud a jsem CEO e-sportové organizace Entropic. Čau, já jsem René Dank a dneska jsem na akci Entropic First Blood. Což je naše kampaň na podporu darování krve mezi našimi mladými fanoušky. V první řadě chci říct, abyste se nebáli přijít darovat krev, opravdu to nic není. Vidíte na základě naší dnešní akce, že to zvládla spousta lidí, kteří třeba sledujete nebo máte rádi a fandíte jim. A je důležitý přijít darovat krev, protože tím můžete někomu zachránit život. Nikdy nevíš, kdy to budeš sám potřebovat. Vlastně dřív to tady v těch předešlých generacích, co máme právě z tradu a co jsem měl mámu, tátu, tak ty generace byly zvyklí chodit darovat, brali to jako fakt jako zvláštnost, takovou věc, která je skoro povinnost. A ta mladší generace, myslím, že to o tom tolik neví, tak já právě jsem rád, že Entropic udělal takovouhle akci a prostě připomíná lidem, jak je důležitý prostě darovat krev. Díky všem, co darujete krev a díky těm, co se chystáte darovat. Snad to nikdy nebudeme potřebovat. A až trochu zestárnete a budete mít šedivý fousy jako já, tak si uvědomíte, že jste mladí dělali něco, co má smysl a budete z toho mít 100% dobrý pocit. Takže jo, tohle je konec vlogu. Určitě i vy darujte krev, je to pro dobrou věc, nic vás to nestojí. A vidíme se u dalšího videa. Followujte naše sociální sítí, koukejte naše streamy a díky, že jste sledovali. Mějte se hezky. Ahoj.